teď, co předvedli v tom Jičíně, tak to prostě je velice špatný. Mi to přišlo moudrý, jako třeba nějakým lidem otevřít oči, že si myslím, že jim to třeba nedochází, že to na to může mít vliv, že to berou jako srandu, jo, tam nějaký kluci gumujou prostě na náměstí, ale do budoucna to může mít jako dost zásadní jako následky. Čau párci, já vás zdravím u nového videa a v dnešním videu to bude taková one man show. Sice tady mám jednoho hostíka, to je Boďa, ale ona nám nic moc neřekne, si myslím. Já už na to čekám 4 roky, furt nic neřekla. No. Takže to bude taková moje one man show, ale budeme se věnovat jednomu takovému aktuálnímu tématu, který si myslím, že pro nás autíčkáře není úplně dobrý. A nevrhá to dobrý světlo takhle na lidi, kteří mají rádi auta. Pár lidí mi psalo, jestli se k tomu jako nějak vyjádří, jaký na to mám třeba názor a tak. Nemyslím si, že můj názor je jako, nebo zprvu jsem si nemyslel, že můj názor je na to nějaký jako důležitý. Samozřejmě nějaký názor na to mám, ale nemyslel jsem si, že by byl důležitý, proto jsem tomu nevěnoval úplně tolik pozornosti, abych to natáčel, ale teď mi to problesklo hlavou, stala se další věc. A to mě utvrdilo v tom, že možná bych mohl k tomu třeba něco říct a tím, že to má docela velký zásah jako na to publikum, který to má vidět, což jsou nadšenci do aut, aspoň z nějaký části, to, ty mladí kluci, tak si myslím, že je to docela na místě k tomu třeba se vyjádřit nebo něco takového. Všechno se to teda váže směrem k jako nějakému uskupení Prague Web Recule, jo. Už to jako registruju delší dobu a od začátku jako to, co dělají, tak se mi jako nelíbí, protože jako třeba gumovat tý pařížský jako mi nepřišlo úplně OK. Je to úplně zbytečný. Přesně kvůli takovýmhle klukům to začnou znepříjemňovat dalším lidem, co se týká jako policajtu a takhle, protože logicky ty lidi to sere a teď, co předvedli v tom Jičíně, tak to prostě je velice špatný, jo, na tom náměstí. Teď nevím, jak se jmenovalo toho náměstí, Valštejnovo náměstí nebo něco takového, že logicky tím, že je to náměstí, má to nějakou historickou hodnotu. V životě by mě nenapadlo gumovat nebo cokoliv jako tam vymýšlet jako ještě večer na náměstí jako přímo uprostřed a ještě na kočičích hlavách. No to jako mi hlava nebere. Je přesně vidět to, jaký to má teďko následky. Já jsem si myslel, když jsem to viděl v té televizi, jsem si říkal přesně, že tohle dostane takovou mediální jako pozornost, že to ponese následky do budoucna, jako pro další srazy a takovéhle věci. Což se teďko stalo o víkendu, někde v Trutnově byl sraz a ve Frýdku Místku, kde jako rozdali neskutečně moc pokut těm lidem, kteří tam jako přijeli. Přesně tohle si myslím, že bude následovat v dalších jako měsících, možná i třeba rocích. A bude tady to, co začíná být, nebo už je, spíš v Německu. Kdo třeba zná jako ty Poser Police a tadyhle ty uskupení, vyloženě, že to jsou jenom policajti, kteří jsou školení na to, co a jak má být na autě a vědí o tom úplně všechno a jsou schopní vás vzít, jenom to auto viděj, jo, a jsou schopní vás vzít úplně a to nechcete zažít, jako já když jsem viděl ty videa, tak jako nechtěl bych to zažít, protože oni vědí o těch autech jako hodně, není to jak tady, takže tam jsou schopní vám projet všechny třeba tlačítka na to, jak vy máte zapojený třeba mapy jako v autě nebo různý to střílení a tadyhle to, co jsem třeba měl u šesky, tak jsou schopní tohle jako odhalit, protože vědí, že to tam v těch autech je. Dají si s tím ten čas, jo. Takže tohle úplně jednoduše
může nastat u nás, si myslím. Jo. Díky takovýmhle jako kreacím, co tadyhle ty kluci dělají, je to špatný, no. Prostě jako tohle vůbec s tím jako nesouhlasím. Tím, že i tohle to má opravdu jako zásah na ty mladší kluky, na tu mladší generaci, a jsou to víceméně audíčkáři, tak jsem si říkal, že bych tohle co natočil a trošku bych zkusil aspoň otevřít těm lidem oči. Samozřejmě nemusíte to jako nějak si z tohohle něco brát úplně, nebo tohle každý jako svého štěstí strůjce, jak se říká. Je to průser. Třeba to my, když jsme byli v Berlíně, to je 2 roky zpátky, na XSK Night, na tom olympijském stadionu, tak my, když jsme tam přijeli k tomu, tak přímo před tím stadionem stálo třeba 30 odtahovek s rukou a brali tam jakýkoliv upravený auto. Nechcete zažít, protože ty lidi to dostávali jako zpátky od těch odtahovek, z těch, respektive z toho adaku a tohleto, tak to dostávali hrozně dlouho. Ty auta byly poškozený, protože oni to normálně vzali třeba přes límce, normálně to omotali, normálně přes límce, tou rukou, přes lana, jo, takže poškozený límce, různě lemy a takovýhle věci. Takže tohle si myslím, že opravdu může jednoduše nastat u nás a bude to jenom horší a horší. Já třeba jsem jako už třeba minulej rok, já jsem tady na ty srazy nějak extra nejezdil, spíš vůbec, já jsem jako tady na to nikdy nějak extra nebyl. Samozřejmě byl jsem na nějakých těch midnightech a takovýchhle věcech, ale po návštěvě pár tady těch midnightů jsem se spíš bál jako o svůj život a o svoje auto, že mi to tam někdo zruší, protože nezapomenu nikdy na borce v Bávu, který prostě to byla 36 nebo co to bylo, tak jí zadal uprostřed a mezi lidma normálně to tam začal pálit a vyjel jako smykem do té uličky, kam nemohl v životě vidět. A samozřejmě mu tam vyjelo auto a teď nevěděl, co s tím, takže málem to opřel do těch aut a ještě do toho týpka, co tam jel normálně z nákupu, takže to je prostě špatný tohle, jo. A nedivím se, že ty lidi opravdu jsou nasraný. Budou se díky tomuhle tomu dít další kroky a vůbec se nedivím těm policajtům, že jsou nasraný, že tam musí jet, že je voselej ty lidi. Jako nás normální třeba lidi nebo tohle z toho, protože samozřejmě berou všechny do jednoho pytle, což je špatný, ale jako není se čemu divit po tomhle. Já jsem nikdy nějak extra neměl problém jako s policajtem nebo při kontrole nebo tohle z toho. Vždycky jsem snažil se být v pohodě. Když vy jste v pohodě, nejste arrogantní jako debil nebo něco, tak si myslím, že jako se s nima dá jako mluvit a oni z druhé strany pochopí to, že vy máte nějaký třeba koníček, což je to auto. Kolikrát se mi stalo, že mi to i pochválili, jako že to je pěkný, že se chtěli třeba jenom kouknout a podobně. Jo. Všechno tohleto si myslím, že jako skončí tady a bude jenom málo výjimek, kdy to bude v pohodě. Já třeba osobně se snažím vyvarovat tadyhle s těm srazům, co se týká u těch nákupáků a jezdím radši na srazy, kde něco můžu třeba okoukat, naučit se pokecat s těma lidma a víceméně jsou tam jako v mých očích v pohodě lidi, kteří mají stejný zájem, stejný pohled na tu věc. Stačí prostě, když to auto stojí a můžu si o tom pokecat. Ne prostě tam pálit gumy, předvádět se, kdo dá víc donatů, komu víc vydrží gumy, nevím, co se honí těm klukům hlavou, jestli to mají jako asi formu jako prezentace, tak je to blbá prezentace, jako, ale chápu, každý máme jinou. A když zase to srovnám s tím zahraničím, jo, říkal jsem to Německo, tak když si vemu Rakousko, sraz Wörthersee, který prostě plno lidí jako milovalo, skončilo to, protože tam přesně začali jezdit Rumuni i jako Němci se silnýma kárama, ale to byly auta, prostě stokový auta, který byly jenom víceméně jako v performance verzích různý AMGčka, MK a gumovali tam s tím a když je zastavili ty policajti, tak jim dali jenom pokutu prostě třeba 100 euro za to, že dělali bordel, ale auta a všechno to zůstalo, protože na tom si nemají co vzít, logicky. Ale díky tomuhle tomu si myslím, že to i jako skončilo a těm lidem tam došla trpělivost, že tam byl bordel furt. Dřív se třeba taky gumovalo, jo, v té turbokurve, ale bylo to prostě jiný, patřilo to k tomu a tam zase to bylo jako mimo ty baráky, ale tady gumovali prostě u baráků, na těch parkovištích a tohleto a
nedivím se, že jim došla trpělivost. No a to si myslím, že opravdu spěje i tady v Česku u nás k tomuhle tomu. Takže Vortrzi skončilo a teď se to přesouvá, bylo minulý rok v Itálii, teď to bude v Chorvatsku. Že nevím, kam to dají příště. Je hustý třeba zase se zamyslet nad tím, že všechno se to točí okolo XS Car Night, co dělají vlastně Němci tady kousek z Drážďan. Což mi je hrozně sympatický, ty srazy. Prostě i ve světě to jede, ty Cars & Coffee, prostě hudba, auta položený, tohleto a pokecají lidi, koukneš se, jedeš domů v poklidu, pohoda, nazdar jako. Chápu, že nikomu to nestačí, ale od toho jsou nějaký jako track day, pronajmout si třeba tamhle jako Sosnovou, teď jsme to udělali s klukama a pojedeme někdy v červnu na Sosnovou, takže si vyzkoušíme, co ty auta tam dělají a podobně, neohrozíme nikoho jako v běžném provozu a tohleto. Chápu, že musí být nějaký underground, je tam tenká jako linka mezi tím, jo, ale chápu i nějaký underground, prostě z toho to všechno jako vychází nějaký pouliční závody a tohleto. Need for Speed, jo, rychlá zběsile, na tom jsme všichni asi vyrostli, jako takhle, co máme jako vášeň v těch autech. Tohle už je jako špatný, tohle už je jenom jako pro pozérství mi přijde. Ne jako pro nic jiného, že by to bylo nějak jako, tohle nemá ani s organizací nic jako společného, jo. Těch jako uskupení a tadyhle z toho, to si myslím, že prostě jenom o tom jet někam udělat bordel a s tím jako velice jako nesouhlasím. Kdyby to mělo třeba nějaký jako fakt, kdyby si pronajmul nějaký okruh, udělali to tam, nebo nějaký polygon, OK, jako úplně v pohodě. Můžou si tam driftovat, můžou se tam točit. Myslím si, že to bude ještě zajímavý a jsem zvědavý, kam to jako dospěje tohleto. Je to jednoduchý, ty lidi z té televize, nebo co koukají na televizi, uvidí nějaký upravený auto a budou na něj koukat takhle skrz prsty. Je to škoda. Je to škoda velká a dostalo to až moc velkou jako medializaci, bych řekl, až jako zbytečně. A jsou věci, s kterým jako nesouhlasím a tohle je právě jedna z nich. Třeba chápu, že jsou pak pojízdní technický, že takovýhle kluky vemou a vymou jim od toho techničáky a nazdar, jako jsem tady z toho značky. Pak jsem si i čet jako různý argumenty, že ty auta, které jezdí na silnicích, jsou daleko v horších stavech a tohleto, než ty upravený, což je jako sice pravda. Zase je důležitý to brát z toho druhého pohledu. Spíš ty policajti zastavějí to upravený auto, protože na sebe poutá víc pozornosti, než nějaký auto, který je totálně zrezlý ze spoda, nemá na silnici co dělat, je nebezpečný. A lidi tam jezdí na Flintstone, jo, prostě. Klidně můžeme jako rozjet nějakou diskuzi tady pod videem, já budu jedině rád, když jako pozbíráme nějaký jako názory takhle tady. Já to budu sledovat, pročítat, takže jsem na to sám zvědavej. Já rozhodně tohleto podporovat nebudu a budu se držet těch srazů jako spíš v tom zahraničí. Moje oblíbený XS, teďko Ultrace, tady u nás. Mě třeba baví jako Beroun Meet, minulý rok byl krásný Beroun Meet na té zahradě. To, ježiš, to bylo nádherný, jako to se mi úplně líbilo. Třeba Dub Gang, jo. To jsou prostě takový to, co mě vyhovuje, že tam poznám, nebo poznám, potkám ty lidi. A to je to, co mě vyhovuje, jo, tadyhle z ty srazy. Kouknu se, pokecám s lidma v poklidu, projedu se cestou tam, cestou zpátky, v pohodě všechno a já jsem spokojený, nemusím nikdy dělat bordel. Vím, že to jako silný auto mám, ale nepotřebuju s ním dělat někde bordel, točit se s ním a podobně, i když to jako taky samozřejmě jsem to vyzkoušel. Ostřejš se projedu, kdo se neprojede, ostřejš. Nepotřebuju to natáčet, dělám to tak, abych jako neohrozil ostatní, vždycky to je někde jako mimo, ale rozhodně tomu nedávám nějakou jako takovouhle publikaci jako na YouTube, abych někde jezdil jako rychle vyloženě. A to si nemyslím, že je správný. Takže to bylo jenom takový jako moje nějaký vyjádření, ještě budem pokračovat asi si myslím v komentářích. Takže já jsem jenom chtěl říct, že tady s tím jako nesouhlasím a není mi to vůbec sympatický, podporovat to nikdy jako nebudu tohle a vůbec bych tady s tím jako nechtěl být nějak spojovaný. Tohle bylo takový jenom video, který jsem si myslel, že nebudu muset dělat. Pár lidí se mě na to jako ptalo a na základě tohohle z toho mi přišlo jako rozumný to i natočit, protože si myslím, že se to bude jako stupňovat tohleto, jo, s těma srazama a postupně s těma jako u těch nákupáků a tak. Mi to přišlo moudrý jako třeba nějakým lidem otevřít
oči, že si myslím, že jim to třeba nedochází, že to na to může mít vliv, že to berou jako srandu, jo, tam nějaký kluci gumujou prostě na náměstí, ale do budoucna to může mít jako dost zásadní jako následky tady pro tu komunitu těch autíčkářů, a což si myslím, že bude mít jako. Takže tohle by bylo všechno, mějte se hezky teda a těším se na vás v neděli klasicky. Čus!